Dobrý den, mé jméno je Jiřina Gergesová a vítám vás v této malebné obci Lochousice. Tato malebná vesnička leží nedaleko Stoda a veškerá občanská vybavenost je v přilehlé Heřmanově huti. A nyní se nacházíme na pozemku, který má celkovou rozlohu 1600 metrů čtverečních a stojí na něm tento krásný dům, který mám aktuálně v nabídce. Výhodou tohoto domu je, že je připraven k okamžitému nastěhování. Jediné, co zbývá, je vybrat si a dosadit si kuchyňskou linku dle svého vlastního výběru. Tato krásná dřevostavba má napojené veškeré inženýrské sítě. Čističku odpadních vod, vlastní kopanou studnu, vytápění je řešeno elektrickým kotlem a ohřev vody řešen bojlerem. A pokud se vám tato nemovitost líbila, tak se mi neváhejte ozvat sem a já s vámi domluvím termín prohlídky.